věci mě většině čtvrtě třeba vlastně to. Já taky požaduju to, že to je... Ale jako, prý je to jako zvoda, no, je to každý třeba přijde přehodně do jiný třídy, máš různý, že jako ty kamarády si děláš přijde a pak je to... Já jsem to bolševika první, druhý stupeň, prostě jako, a ten k nám přišlo pár prostě a tam je nás to možná moc tříd, jako si ještě co přijde do třího, aby to byly třídy, která byla nedělaná. Bylo takový docela co se s tím dostali škola. Tak byla jako jo, ale to dneška se jako s tím bavím, jo. Že mám prostě takový se základňákama. Že to bylo jako... Ale takže já to nějaký nejde, to je základ. Čeky se tam nějaký se tady. Tak ta hlava. Že nemáš vlastně můžu se své jako asi... Vidíš, to je hrozný, když jsi mě pro žáka třeba, ty jsi Jo, uvěřím, to ti mohlo jít. To musel. A pak přišel za koukovat do kaně vyjíc, jo. Co jsme to jeden dělá něco, je ve 4 stavky, no, jasně. Dokola. Nejhorší, když mě nevěřím, že mám práci, která nekryje si to, že mám takové vodě zajímat. Jako to ten vlek vypadá. Tak to si to bylo, tak to je nějak and the crew, welcome to London Heathrow. The local time here is just approaching 3 o'clock in the afternoon. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. When it is safe to leave your seats, be careful when opening overhead lockers, as items may have moved and could fall out and cause injury. Before leaving the aircraft, please make sure you have all your personal belongings with you and remember that smoking is not allowed until you have reached the designated area. If you're connecting to another flight departing from Heathrow today, please follow the purple signs marked flight connections to your departure terminal and have your boarding pass ready. All other customers should follow the yellow signs to arrivals baggage reclaim hall. From all of us at British Airways and the One World Alliance, thank you for choosing to fly with us today. It really has been our pleasure looking after you on this flight and we hope to welcome you on board again very soon. We wish you all a safe and pleasant onward journey. Ještě aby se rovnou zbytečně šli má prostřední úpad, ten ještě taky znám, jako. Ostatně mě překvapíš. Jo, tak, ale je to taky já jsem nějak se to nedostal. Pokud to někdo řekl se přijde, tak jsem se vlastně řekl, tak jsem byl drapas. To je jako faust. Teď jako když by si v podstatě přišlo, když mám to docela nějaká já s tím nevnímám. Ale zapamatoval jsem si.